Lupták versus Šebek. Takže dva slovenský bojovníky ještě k těm pravidlům. Je to amatérský zápas podle IMA v pravidel. Toto vyzerá, keď niekomu príde naozaj životná príležitosť ukázať sa. Jan Lupták je dlhoročný reprezentant Slovenska v žude. V MMA zatiaľ neporazený domáci zverenec Vlada Moravčíka. Musíš si počkať na ten správnej tón, ktorý ťa vtáhne do plece, ten pořádku. I tohle to je součást boje, tá príprava předzápasová. Je nutný ček, ktorý musí bojovník ešte pred vstupem do plece projít. Tady vidíme Vlado Moravčíka. Grof Dracula je tam. No dnes je to pre neho ako rozhodne to najväčšie podujatie, na akom sa kedy predstavil. Je to výzva, môže sa to možno prejaviť aj na nejakej jemnej tréne? Tak hele, ja si myslím, že presne tohle je správne. I ty amatéři, ktorí procházejí amatérskými ligama, než vstupují do profi, potřebují projít touhle zkušeností, tím tlakem, tím divákama, všemu tou atmosférou, protože je to pro ně prostě věc, kterou se nenaučíš, kterou musíš prožít. A je lepší prožít v amatérech než v prvním profi zápase. No a prídeš si na svoj asi aj typa blow, pretože nikdy v rámci DFN sme nemali toľko zápasov v MMA pravidlách. Jo, myslím, že to je rekord práve, tak už sme sa o tom bavili na poučení. Já jsem za to samozřejmě jenom rád, ale já mám rád i stand-upový zápasy v malých rukavicích, který tady dneska uvidíme taky, takže já si určitě užiju celý večer. Tak pojďme na to, obok borců už máme v klietke. Tu si ich ještě porovnajeme. O 3 roky starší Jan Lupták, zvaný Lupo, vyšší Patrik Šebek od 9 cm, čo může využít při těch úderoch a naťahovat ruky. Veltrová váha, teda 77, no a pre oboch je to premiéra v profiringu.
Dámy a páni, toto je prvý zápas dnešného večera. Preto poprosím celú Banskú Bystricu a štadión, ktorý momentálne je skoro plný. Príjemný dobrý večer, vítajte! Takisto všetkých ešte raz vítame pri sledovaní na Octagon.tv formou pay-per-view. Ideme na prvý zápas dnešného večera. Tento zápas je vypísaný pod pravidlami 77,1 kg veltrovej váhe, 3x3 minúty v amatérskom MMA. Najprv si predstavíme oboch borcov. Modrý roh. 20 rokov, 190 cm, 77 rovných kilogramov na váhe. V amatérskom MMA 17 zápasov, z toho 13 víťazných a len 4 porážky. Za Colosseum MMA Martin, pod vedením trenéra Luboša Kaspera, Patrik Šebek. V červenom rohu. 23 rokov, 181 cm, 77,1 kg na váhe. Jeho premiéra v profiringu za domácu Banskú Bystricu a Dracula Gym pod vedením trenéra Vlada Dracula Moravčíka, Jan Lupo Lupták. Vaším rozhodcom v ringu je Bohumil Vojkovka. Pánové, pravidla znáte, čistě, tvrdě a pořád o vítězství a dbejte mých pokynů. Jestli chcete, pozdravte se. Do svých rohů. Šebek versus Lupták, Martin versus Banská Bystrica. Uvidíme, kto s chalanou prejde šturec lepšie. Tak, máme tady první zápas, přesně jak řek, domácí proti hostům. A jdeme na to. Dobrá kombinace. Vidíme, že Jan Lupták určitě bude chcet využít to, že je robustnější. Přesně tak. A teď vidíme, že juristického, který vzchodil svého bojovníka. A klasický takový ten juristický úchop. Z tohto pohledu nevidíme, či to má dobře chytěné. Ne, drží se jenom za hlavu, myslím, že jenom stabilizuje pozici v této okamži. To se taky děje. Ale jeho bojovník to vrátil do gardu. Patrik Šebek. Snaží se pracovat se o soupeře údery. Jan Lupták si je vědomý té své síly, právě proto určitě bude se to snažit tlačit právě tímto způsobem. Přesně tak. Jakože tam amatérský zápas, tak je tady hodně kladený důraz na efektivitu úderu, jinak to většinou rozhodčí tady, ale tady dobrý úder Jana Luptáka, který si neustále kontroluje, nechce odejít do svého soupeře, přechází. A teď dobře Patrik Šebek vrátil boj do postoje. A opět vysilující práce na pletivou bojovníků. A opět pokus o hod. A je pokus o pár kolien. Bude otázka, kdo si viac presadí ten svůj štýl. Lebo Šebek, ten by to chcel určitě radšej měřit cez postoj, tomu ani teraz nevychádza. Dobře, jenom tak přines boj na zem. Jinak v amatérských pravidlech jsou zakázaná kolena na hlavu. A teď pozor, to škrcení, ale opět Kričevého. Tak teraz Jan Lupták ukazuje to, v čom je doma. Přesně tak, ukazuje svůj domén. A body jdu na jeho stranu. Každopádně. A teď dobře, dobře nepostýchá, stabilizuje pozici, hledá si cestu na svého soupeře. A Patrik Šebek zatím snaží hlídat. Ale Lupták se neustále snaží přejít. Teď. Tak opět Patrik Šebek našel cestu do postoje. Sice jsme vzpomínali, že je to jich premiéra v profiringu, ale těch zápasů má Jan Lupták velmi veľa na konci. Ale to brání jako amatérský zápas, ale samozřejmě premiéra před takovýmhle publikem a opět nádherná práce na Lupták. Klobouk dole. Jo, tam je Patrik Šebek úplně bezbraný proti těm hodům. Některé ty hody jsou naozaj jako z velké knihy. Přesně tak. Posledních 10 sekund prvního kola prvního zápasu dnešního večera.
Tak Jan Lupták nám zatiaľ ukazuje, prečo je doteraz neporazený v MMA. Ještě nám ukazuje abecedu juda, abecedu přechodu na zem. Ale Patrik Šebek rozhodně není jednoduchý soupeř, dokáže vždycky najít cestu do postoje zpátky. Nějak vlastně nebyl od Jana Luptáka extrémně ohrožen, takže uvidíme, co poladí jeho roh a či přijde do druhého kola. A myslím si, že toto je ten typ zápasu, keď aj to MMA, aj pre úplných lajkov vie byť pútavé a zaujímavé, keď sú tam tie strely z juda, tie hody na zem napríklad, ako aj tento. Přesně tak, je to neustále činnost, jsou to jenom 3 minuty, takže ty bojovníci nějak extra netaktizují a dávají do toho všechno. Je to neustálá akce, takže to musí bavit. A tohle to zrovna zajímavý zápas rozhodně je. Uvidíme, jestli tam přibude i troška té tvrdosti. A přitom třeba povedať, že čekali jsme, že toto bude len predzápas, který ani nemal být v hlavné kartě, no jsme rádi, že je. Přesně tak. A jsme rádi, že je to otváracím zápasom DFN 8. Tak tvrdá zadná. Přesně tak, teď našel Jan Lupták, změnil trošku taktiku a přidali údery. Ale zase přes úder šel na tělo svého soupeře. A bude dělat to, zřejmě co mu vycházelo v prvním kole. Ale Patrik Šebek dobře. Ale a opět je zrazený na zem. S ohledem na to, jak držel svého soupeře, tak Jan Lupták krásně přenesl boj na zem. Patrik Šebek tam chcel dát pár úderů, ale vůbec nemali razanciu, nemali presnost. Teď tak se pokoušel najít cestu pro gilotínu, ale Patrik Šebek zkušeně unikl a opět práce na pletivu. Dobré koleno Patrika Šebeka. Tvrdá zadná, která zapísala. To je ten samý úder, který našel cestu, ale pozor, Patrik Šebek umí zazlobit. Tak to jsou ruka. Poriadné rány od Jana Luptáka. Teď už vidíme, že taktika jde stranou. A toto je to, co si vzpomínal na začátku. Pět. Jan Lupták. Tam už prechádza velmi veľa rán, ty ruky už nekryjí tolko toho, co na začátku. Ale teď dobře, Patrik Šebek už ohlídal si, ale opět Jan Lupták a jeho judo. Ten jistý scénář. To, v čem je doma. Dlhoročný reprezentant v judě. Patrik Šebek se pokouší přes pletivo se protočit. Zakázáno používat právě proto sklepává rozhodčí. Zakázáno strkat prsty do pletiva a měnit tím směr boje. A pozor, tam prochází ruka na škrcení. Hledá, ale Patrik Šebek ho hlídal. No, budeme. A dostal se z toho, predsa len. Klasická kravata z jídel, se tomu říká. No, nádherná práce na Luptáka, který dokázal poraz otočit ve svůj prospěch. Lupták naozaj dokáže to, čemu se hovorí, že být těžký na tom superovi. Práce tělem, přesně tak. Ale tak bylo hodně odvážný hod. A opět to samé žuristické držení vidět, kde je škola Jana Luptáka. Ale teď si Patrik Šebek hledá cestu na záda svého soupeře a nachází, pozor na to. Ještě 17 sekund v rámci druhého kola. A dostal se na Luptáka. Podrýme se na to. Ano a teď vidíme nepříjemnou ztrátu pozice a Patrik Šebek z toho těží. Tak takýto scénář v závěru toho druhého kola jsme nečekali. Dostal se. Ten Lupták to měl celkem plný zuby, když šel teď do svého rohu. Prostě ta první tři čtvrtina toho kola mu zabrala, kterou vlastně vytvářel docela hodně energie, což se projevilo teď na konci toho kola, ten nepovedený hod, kdy dokázal Patrik Šebek najít záda svého soupeře. Teď je to samozřejmě rukou rozhodčí, protože druhé kolo může být rozdílové kolo. A ten Lupták nemůže být ještě tím, že šlo za nic. Uvidíme. Uvidíme.
Teď vidíme právě tu dobrou zadní opět Jana Loptáka. A myslím si, že takýto scénar bude mať to tretie kolo, že už tam budú prechádzať tie rany, pretože už na začiatku druhého sme videli, že ten kryt nie je taký, ako bol na začiatku. Tak vidíme konec pauzy. Oba bojovníci opravdu, to je to hezký na amatérských zápasech, ať v MMA nebo ve stand-upu. Ty bojovníci tam nechávají vždycky úplně všechno, netaktizujou a prostě chtějí vyhrát. Tak a final round. Hned po úvodných sekundách, tvrdá zadná v podaní Čebeka. A teda našla, jenom tak lehce podklesnul a nezvedá ruce obraně a Patrik Čebek vidí svůj šanci, pozor na to a teď přenáší boj na zem, přesně tak. Dokázal naozaj robustnějšího Jana Loptáka dokonce zodvihnout do vzduchu. No a pozor, přechází do plného gardu. A teď zpracovává Jana Loptáka, který mu trošku došla fyzička, kondice a těžké. A už je tam ten plný gard. Teď kritická situace pro domácího bojovníka. Vo fullmountě ještě nebyl. Tento zápas ještě ne a navíc Patrik Čebek dobře drží tu pozici a tady musí být ten Loptáka, je to amatérský zápas, musí být aktivní v obraně, kde to rozhodčí, ukončí, protože tak tím to zvládá, ale jak říkám, je to amatérský zápas a musí opravdu efektivně se bránit nebo se pokusit utíct, protože Patrik Čebek dobře drží pozici. Tím, že je natlačený, tak ho nemá ani jako vymostit. No právě, že teď by se mohl pokusit se zvyhnout to klec, prostě něco s tím udělat, protože pokud budou takhle procházet údery, tak to rozhodčí prostě nenechá. No ale má to opačný scénář. No. Je to v režii Patrika Čebeka. Patrik Čebek zatím nevyvíjí efektivní údery, ale prostě pokud tam bude pasivní, ten tak může přijít ukončení zápasu. A teď pokus o únik, za 5-12 se pokusí na Lupták, ale bohužel zatím nepřináší tíženy a ovoce až teď. A pozor, pokus o škrcení. Ale ten tak dobře se pokouší utéct té zoufalé situace, tím, že se snaží sklepat svého soupeře. Ta pozice je aj velmi fyzicky náročná právě pro Patrika Čebeka, kdy se drží hore. Přesně tak, navíc je soupeře dobře zaháklý, takže nemůže ztratit rovnováhu. Hodně zajímavá situace a teď přichází to, čeho jsem se bál, ale Jan Lupták bojuje statečně, snaží se utíct, ale jak říkám tady. Tak paradoxně v té zemi, v které dominoval Lupták, celé třetí kolo v režii Čebeka. Lupták se rozhodčí nechá přesně tak dojet, ale tohle je kolo za 10-8, já se obávám, že Jan Lupták ztrácí své vítězství, uvidíme, jak to uvidí bodový rozhodčí. Posledné sekundy úvodného zápasu, v této chvíli je konec. Patrik Čebek dvihol ruky. Uvidíme.
tohto duelu. Majority decision, to znamená většinové rozhodnutí padlo. Je to remíza. Tak to dopadlo tak, jak jsem očekával. Podle mě bylo poslední kolo 10-8 a první dvě kola pro Dana Luptáka. Nedivím se tomu rozhodnutí, takže necháme slovo teď moderátorovi večera. Pojďme ještě, chlapci, dáme jeden rychlý rozhovor nakolko. Jedna otázka obom, nechoďte nikam. Úpo, toto bola tvoj taký úvod do profi, hneď na DFN 8. Ako sa cítiš? Domáce publikum, ty si domáci. Cítim sa fantasticky. Tie prvé dve góla boli moje absolútne. Len potom troška došla fyzička, no. Ale ináč, fantázia. OK, predpokladám, že remíza nie je asi to, po čo ste obaja sem prišli, a však je to remíza. Čo na to vravíš? To tretie kolo som proste odpásol a je to to, čo si zaslúžim, no. A som vydržal viacej v treťom. Ďakujem veľmi pekne, Jan Lupo Lupták. Patrik, možno rovnaká otázka. Kde sa podľa teba stala chyba, alebo čo sa stalo, že to skončilo remizou? Ani jeden ste nemali to také ukončenie, ako by sa patrilo asi, aké ste trénovali. Tak prvé kolo bolo veľmi, veľmi na piču z mojej strany. Som to prvé kolo prehral môj zmý zápas. A v treťom kole ste sami videli, že som dominoval a bol som toľko to od ukončenia. Toľko. Naozaj to bolo veľmi málo od ukončenia a my ti budeme samozrejme držať palce a veríme, že sa ešte niekedy uvidíme. Dámy a páni, obrovský potlesk, Patrik Šebek.